Pan Radomír Malý se narodil v Brně roku 1947. Mládí prožil také v Rousínově, odkud pochází jeho maminka, a ve Valašském Meziříčí, kam byl jeho otec přeložen. I když neměl zrovna dobrý kádrový profil, přesto se dostal roku 1968 na Filozofickou fakultu, kde vystudoval historii. Srpnové události téhož roku prožíval v Brně. Když jsem se totiž probudil a nezapnul jsem si tedy jako rádio. No a teď jsem šel tedy jako ven na tramvaj a najednou zjišťuji, že žádná tramvaj tedy jako nejede. Tak se ptám lidi, prosím vás, co je tedy jako tramvaj a prý? No, tramvaje nepojedou, jsou tady Rusi, to nevíte? A já říkám, no tak to nevím. To byl pro mě ten veliký ten šok. Takže takto, no a jinak v Brně to nebylo tedy tak zlé, protože v Brně akorát projeli párkrát sovětské tanky. Studenti se prostě tedy sešli narychlo tedy jako, no a napsali jsme hned tedy protest, ano, a petici a petice různé prostě jako jsme podepisovali. Další důležitou událostí v jeho životě bylo podepsání Charty 77. Moje motivace byla víceméně osobní, protože jsem si říkal, no tak oni vlastně mluví za mě. A ku podivu, v těch prvních dvou letech jsem neměl ze strany Státní bezpečnosti žádné problémy. STB se o mě vůbec nezajímala. Začala se o mě zajímat až v roce 1979, ale ne v souvislosti s chartou, ale v souvislosti právě s katolickým tedy samizdatem. O tom při výslechu se mě ptali také i na chartu 77. Ano, a potom i při těch dalších výsleších, tak už se mě na to ptali tak nějak pravidelně. A jak výslechy probíhaly? Vždycky to mělo scénář, který byl naprosto tedy jako neomylný. Byli tam dva u toho výslechu, jeden byl takzvaně hodnej a jeden byl totiž tedy jako zlej. Jeden vždycky tedy jako říkal, no podívejte se, pane doktore, víte, když my vlastně tedy jako s vámi docela teda sympatizujeme. Jenom když byste se trošku více držel zpátky, víte, no a ten druhý ovšem tedy jako začal vyhrožovat, no jestli budete takhle dál pokračovat, skončíte v kriminále, ano, a to bychom měli i nejméně na 3 roky vězení. Docházelo také i ke snaze získat mě tedy ke spolupráci, ovšem já jsem to utnul tedy hned na začátku, protože jsem věděl, kam oni směřují, řekl, podívejte se, no jestli tím chcete povědět, že mám na svoje spolupracovníky a na svoje přátele tedy udávat, že mám tedy donášet, tak automaticky říkám ne, ne, ne. A hned oni, no ale to jsme neřekli, tak to jsme neřekli. Čím jste se v životě řídil? Především být věrný svému přesvědčení, že na prvém místě jsou hodnoty mého osobního přesvědčení, ty hodnoty, o kterých tedy hovořil i můj tehdejší prostě tedy jako vzor, papež Jan Pavel II., že na prvém místě, že je třeba tedy jako být a to musí být přednost před hodnotou mít. Na prvém místě stojí má vlastní existence a věrnost tedy mému přesvědčení. Co byste vzkázal ostatním generacím? Tady tyto hodnoty, které odpovědají tomu, abyste byli hodnoty prostě tedy vaší existence, to znamená vědět, čemu věříte, čí jste a za čím jdete, mají přednost před hodnotami materiálními. Toto braňte všemi prostředky. Ano, i kdyby docházelo k určitým hrozbám ze strany tedy státní moci, tak stojí za to i něco obětovat ze svého pohodlí a ze svého tedy postavení, a než zradit sám sebe, zradit to, čemu věřím a za čím jdu.